Funkce varování před vybočením z jízdního pruhu používá vyhrazenou kameru a upozorní vás, pokud neumyslně přejedete souvislou nebo přerušovanou čáru na silnici bez použití ukazatelů směru jízdy. Zazní zvukové upozornění a kontrolka přejeté čáry na straně přístrojové desky se zbarví červeně. Systém je aktivní při rychlosti nad 70 km za hodinu a v případě, že jsou zjištěny čáry na silnici. Funkce se aktivuje na multifunkční obrazovce.